Ahoj přátelé deskových her, já jsem Vašek a v tomhle videu si budeme povídat o tom, jak v DINu vznikají deskové hry, kdo se podílí na jejím vývoji a co všechno se musí stát, než si hru zahrajete. A mým dnešním hostem je vývojář deskových her Olda Rail. Čau Oldo. Ahoj. Proč vyvíjíš hry? Co tě k tomu vede? Asi mě to baví. Jinak bych to nedělal. Děláš to pro zábavu a nebo na full time? No, dělám to pro zábavu. Mm-hmm. To jako po večerech. Čím se normálně živíš? No, vším možným. Mě živí hlavně stavařina. A vlastně možná i co se týká mého vzdělání jako architektonického, tak ono to nemá jako daleko od sebe ty dvě věci. Jako architektura a design her. Ono se někdo se tomu jako trošku diví, proč, jak to vlastně jde dokupy. Ale obojí je práce s nějakým konceptem, obojí je práce s nějakou myšlenkou a s tím, když se nějaký nápad, myšlenka musí zhmotnit v něco konkrétního, fyzického, pomocí nějakých konkrétních materiálů. Takže myslím si, že to nemá až tak daleko od sebe. A znám i pár autorů, kteří mají taky jako vzděláním architekturu a dělají deskové hry. Není to úplně výjimka. Tohle je pár her, který ty si vyvinul tady pro Dino. Co byla tvoje první hra, kterou jsi kdy udělal? Myslíš první vydanou, anebo první? Úplně první hru, kterou jsi kdy vyvinul. No, když jsem byl malý, tak mě to jako bavilo, ale tomu se nedalo asi říkat moderní deskovka. Nicméně jako dítě jsem si zkoušel kreslit nějaké jako plánky, kde člověk jako čapal figurkou a takový ty klasické věci. No a potom jsem viděl kamarády, jak hrajou Magicy někde na základce, takže tam jsem si zkoušel kreslit nějaký kartičky rytířů a takovýhle věci. Myslel jsem si, že to strašně cool a super, myslím, že to vůbec nefungovalo, ale to nevadí, bavilo mě to. Pak to nadlouho usnulo a potom přišly jako počítačové hry, takže člověk začal objevovat ten svět počítačových her, ale i tam jsem přemýšlel, jestli náhodou by se to třeba nedalo nějak převíst na ten papír, protože to se mně líbilo, protože počítačovou hru jsem vyvinout neuměl, ale něco na papír jsem nakreslit uměl, ale opět to byly spíš jen takový jako dětský pokus, jaký spíš dětský hraní. No a regulérní jako pokusy o deskové hry, tak někde v roce 2017, 2018, že jsem si sednul a říkal jsem si, tak teď už jsem dost starý na to, abych jako to dotáhl třeba do nějaký fáze, kde to bude hratelný. Nicméně, pokud to prostě nedopadne, bylo by hezký to vydat, ale pokud to nedopadne, tak to vůbec jako nevadí, tak prostě budu mít doma pěkný vyrobený prototyp a budu to hrát prostě s rodinou a bude. Takže jsem to jako nikam netlačil, ale když jsem viděl, že to jako jde, tak jsem to zkusil nabídnout. Byla to konkrétně hra, kterou jsem tenkrát nazýval jako Moduel. A to byla abstraktní hra, jednoduchá, kdy hráči měli nějakou zásobu kostek a snažili se přes herní pole spojit vlastně dvě strany herního pole nějakou tou svojí barvou. Problém byl v tom, že ty kostky byly dvoubarevné, takže hráč každým položením kostky hrál za svoji barvu i za protihráčovou barvu, takže musel přikládat opatrně, aby tomu protihráči nějak ještě víc nenahrával. A ještě fort byl v tom, že vlastně ty kostky se daly různě na tom plánu přeměňovat. Takže to, ta hra jako ve výsledku fungovala, funguje dodnes, ale byla produkčně hodně náročná. A navíc to byl takový jako segment deskových her, který tenkrát příliš nefrčili, čili abstraktní hry a dost produkčně náročná, protože ty dvoubarevné kostky vyrobit dřevěný, bylo to jako hodně materiálu. Takže ta nakonec nevyšla. Nicméně při vývoji tyhle ty hry jsem měl hromadu dřevěných kostek, se kterými jsem si i tak jako hrál jako s Tetrisem trošku. No a když jsem vlastně byl u vydavatele, tak jsem mu to ukázal, tu původní hru, ten Moduel. A on říkal, no jako je to hezký, funguje to, ale prostě my to nevydáme. Říkám, no a tady mám ještě jednu takovou jako blbost, jestli byste se na ní chtěli podívat. No a ta se mu zalíbila a vzniklo Cubolo. Což byla jako moje úplně první vydaná hra někde v roce 2018, tuším. Ty vlastně vyvíjíš hry pro menší děti, ale vlastně i pro dospělí. My tady máme tři zástupce, mohl bys nám představit?
Tak tohle jsou hry, které vyšly vlastně ve spolupráci s Dynem. První, která u Dyna vyšla, byl Diamantový les. Diamantový les je hra pro jako dětská hra, skutečně jako pro děti, kterou hrají většinou děti samotné po tom, co se jí s rodiči naučí. A je to o tom, že trpaslíci prochází nočním lesem, hledají diamanty a potkávají různá stvoření a různé překážky, které v tom lese jsou. Fór je v tom, že si vlastně musí zapamatovat, co se v tom lese kde nachází, a to ti pomáhá, to těm dětem pomáhá nebo hráčům pomáhá v tom projít ten les jako hladšeji. Není to úplně jednoduchý na zapamatování, hlavně pro dospělýho. U dětí mám zkušenost, že jim to jde daleko jako snáš a daleko líp, a dospělí z toho často nejsou úplně nadšený, řekněme, protože prostě vidí, že proti těm dětem jako fakt jako paměťově ztrácej. Je to něco, jako jestli znáš Pex, prostě hraješ někdy s dětma Pexeso, tak to tě prostě rozdrtěj. Druhá hra, kterou jsme vlastně vydali s Dynem, tak chronologicky to byl Hexap. Hexap je takový vlastně herní set, ideální herní set třeba na cesty, protože zbalíš si jednu krabičku a máš tam 6 různých abstraktních her, které můžeš hrát. Jsou to jak hry jako týmové, tak hry třeba jenom jeden na jednoho. Každá ta hra, která je tam vymyšlená, je to Hexap, takže tam 6 samostatných her a každá ta hra se hraje skutečně úplně jinak. Není to jako u některých jiných her, že máš jako 4 variace na jednu a tu samou hru, ale vlastně ten herní zážitek je stejný. Tady skutečně z každé té hry je ten zážitek odlišný, je to pro trochu odlišný počet hráčů, ale všechny jsou přibližně na těch třeba 15 minut. Ona ta hra vlastně vychází i z některých i skautských her, kde já mám jako hodně blízko ke skautským oddílu, a zrovna Hexap třeba byl právě testován různě jak na výpravách po večerech s dětskama. U Hexapu je třeba i zajímavý ta produkce, kdyby tě zajímala. Tam jsme bojovali malinko s tím problémem těch děrovaných karet, protože klasická karta, to je jednoduchý obdélník, vyražený a hotovo. Tady byl problém, že jsme hledali nějaké vlastně produkční řešení, které by to zvládlo. Úplně původně ta hra byla vymyšlená, že to budou plastové karty, což se u Dyna nedalo realizovat, takže jsme uvažovali o klasických jako punchboardech, o kartonu kašírovaném. Tam se zase ukázalo, že ty díry v tom ucpávají vlastně ten stroj, a navíc ten karton byl moc, jako když naskládáš všechny ty karty na sebe, což tam v některých hrách potřebuješ, tak zase to dávalo moc příliš velký sloupeček, takže nakonec se našel systém právě s tím, jako s papírem, ze kterého se vyrábí klasické karty, ale nějakým způsobem se to zkrátka v OK kartonu podařilo tam dotlačit. Ale vím, že mě chvilku asi neměli moc rádi. Jsi na chvíli to zastavil výrobu prostě v OK tak, kartonu, tak. Protože si ucpal stroj. Skvěle. Jo, takže tam vím, že produkčně to taky nebylo úplně jednoduchý. Ještě bych se zeptal, ty jsi na to vlastně narazil, jsi říkal, že vedeš skautský oddíl. A moje otázka vlastně byla, jak testuješ ty hry? S kým je vlastně hraješ, jestli třeba doma, a nebo právě s kamarádama, nebo právě s tím skautským oddílem? No, začíná to doma. Tom to odnese ty nejhorší chyby v hrách moje žena, která to musí protrpět, chudák, si to se mnou zahrát. Nicméně potom to beru právě tak mezi kamarády, do toho oddílu. To bylo jako hodně dřív. Dneska už mám jako víc kontaktů v té herní branži, a i doba předešlá covidová jako nepřála nějakému setkávání, takže jsem objevil jako velkou sílu sociálních sítí, kdy skutečně ty testři se dají sehnat i přes sociální sítě, a nějakým způsobem si to sdílíme jako po internetu, takže testuju hodně, poslední dobou hodně i tak jako dálkově. Ale na to není zvhodná úplně každá hra, protože třeba Hexa by si doma jako málo kdo vyrobil, tam bych jim to musel vyrobit a poslat. Což jsou další jako zdržování, takže ideální je, když je to hra, typicky třeba Diamantový les by asi šel, Amitis šla úplně krásně jako testovat na dálku, kdy
si ty lidi vystříhají pár kartiček a to jako doma, ty, kteří se do toho chtějí pustit, tak to zvládnou. No a další ještě varianta, jak testovat, tak dneska existují online platformy, kde vlastně máš tu deskovou hru převedenou do internetové podoby. Není to počítačová hra, je to skutečně ta desková, kde si sám musíš myší šoupat ty kartičky. Ne každý to má úplně rád, tohleto hraní přes tyhle platformy, ale na to testování se to dá. Takhle jsme vyvíjeli s dalšíma klukama hru, která ještě nevyšla. Nicméně tam jsme se vlastně neviděli do té doby, než ta hra v podstatě nebyla hotová. No, v životě jsme se neviděli, ale spolu jsme vyvinuli hru ve třech lidech, jo? Ale právě díky těmhletěm jako platformám online, takže i to je cesta třeba pro autora, jak testovat hry. A třetí, kterou jsme s Dinem vydali, je Amytis, což je hra, která představuje stavění vysutých zahrad jednoho ze sedmi divů světa. A to je také čistě abstraktní hra, ale s tématem právě těch vysutých zahrad, kde tam skládáš vlastně do pyramidy dílky a to je vlastně, na konci se celá tvoje stavba nějak oboduje a ty hráči si porovnají, kdo z vás má jako hodnotnější ty zahrady. Jak ty vytváříš hry? Co je vlastně ten tvůj prvotní impuls, že si řeknu, jo, z tohohle toho vytvořím hru, vystříhnu si karton, udělám si panáčky, jak to děláš? Tak prvotně je myšlenka vždycky. Za prvý se ti do toho musí chtít, musíš mít odvahu se do toho pustit a pak nějaká myšlenka, ta se může vzít z různých inspirací. Jo, někdy je myšlenkou skutečně nějaký zajímavý herní mechanismus, což třeba konkrétně u toho Hexapu, tak tam je to zcela evidentní, tam prostě primární práce s těmi děravými kartami, což jako originální herní prvek. Někdy je pro některý autory, někdy pro mě může být zase naopak možnost jako zpracovat nějaké téma, nějakou pohádku typicky, nebo něco podobného. A od toho vlastně člověk hledá zase naopak ty mechanismy. Někdy to je i pocit, který by vlastně z té hry měl vlastně čišet, jo, že si člověk řekne, udělám prostě dobrodružnou hru, nebo udělám hru, která prostě bude spíš jako party, bude jako veselá. Už to vlastně ti v tom designu, ta úplně prvotní myšlenka tě hodí do nějakého směru. A potom si stanovuju nějaké jako limity, nějaký mantinely, kterýma se ubírat. Já se nepouštím do žádných jako velkých her, typicky třeba jako nějaký jako eurovky a podobně. Já se držím toho, co mě jde, toho, co mě baví. To jsou hry spíš jako rodinného až dětského typu. To už se mě ta kategorie jako hodně zužuje a pro tuhle tu cestu pak hledám ty možnosti, jak to vlastně zpracovat a jak s tím designem postupovat dál. A je to často o takovém hledání slepých uliček. Jako. Jo, skutečně ten design, jako člověk prošlape spoustu slepých uliček, aby mezi nima pak našel, se prokličkoval k tomu cíli, ale není to určitě cesta přímočará a věřím, nebo myslím, že s každou hrou se vždycky docela dost jako nadřu, že jsou i autoři, kterým to jde třeba i daleko lehčej než mě. Jak ty jsi naznačil, že vlastně kreslíš a že vlastně zajímáš hodně o tu výtvarnou část. Mm-hmm. Jak je to u tebe s vizualizací těch her? Mm-hmm. Máš v tom jakoby nějaký slovo, nebo vždycky to jenom takhle předáš a řekneš tomu ilustrátorovi, no nějak to nakreslí? Tak jde o to, že já si hry nevydávám sám. Mě baví je vymýšlet. Já si myslím, že mě jde tu hru vymyslet, dát dokupit ten prototyp, ten herní koncept, který já si nějakým způsobem nakreslím pro sebe, nějaký kresbičky zvládnu, nebo se to prostě vezme z nějakých už hotových vizuálů, v případě, že nějaká pohádka nebo tak. To pro ten prototyp vlastně jako nevadí, protože to není komerční použití, když se to vezme z internetu, z nějaké databanky. Nicméně potom na finální vizuál už má vliv větší ten vydavatel. Já jako to můžu konzultovat, já k tomu jako můžu připomínkovat, ale jelikož ta produkce celá jde za vydavatelem a vydavatel platí jak do vyvinutí toho produktu, výsekových forem a dalších věcí, tak platí vlastně i ty ilustrace.
Takže to jde jako hodně za ním. Samozřejmě snažím se si domoct nějakého jako slova konzultace u toho, ale ne vždy je to úplně vyslyšený, protože člověk taky musí narážet i nějaké ty praktické limity toho biznisu, toho vydavatele, který to potřebuje mít v určitém čase, v časovém okně, prostě daný do tiskárny, v určitém časovém okně to vydaný do těch obchodů. A takže v určitý fázi prostě už řekne, teď už to prostě měnit nemůžem, takhle to je a už to jako jede. To prostě taková je jako realita. Ale víceméně jsi vlastně spokojený s tím, jak to nakonec vypadá. Více či méně, tak. Jaká je tvoje... Jsou samozřejmě lepší projekty a někde, kde bych třeba jako něco změnil, ale to prostě tak v tom vývoji to je život. No. Jaká je tvoje nejoblíbenější hra v životě? Jako ever. Nevím, jestli bych dokázal jmenovat jednu. Mm-hmm. To asi jako těžko definovat. Takhle rád hraju hry jednodušší, kratší, takovýho třeba až rodinného typu, ale nebráním se ani jako velkým hráčským hrám na různých konech, setkáních. Rád si k tomu sednu. Někdy mám problém, že jako ty hry často jako nevyhrávám, protože v průběhu ty hry začnu přemýšlet, jak ta hra vlastně funguje a co by se třeba tam dalo a jak by se to dalo vymyslet a co je na ní originálního, že zapomenu se soustředit na to, co v té hře vlastně chci dělat, co jako strategie. Takže rád hry hraju jako širokoškálově, nedá se říct asi konkrétní hra, ale je to jako takhle potom to s tou hrou mám, že ne vždycky mě baví úplně vlastně hrát. Prostě baví tvrdej chleba vývojáře prostě. Člověk prostě nemůže hrát hry, protože už přemýšlí nad tím, jak by jí změnil. Tak, má proto vlastně vnímání pokroucený. No. Já ti moc krát děkuju za tvůj čas a budem se třeba těšit zase někdy. Měj se. Tak jo, díky za pozvání. Jestli se vám naše video líbilo, tak budeme moc rádi, když kliknete na tlačítko pod videem odebírat, abyste nepřišli o další díl. A taky budeme moc rádi, když nás budete sledovat na sociálních sítích Facebooku nebo Instagramu. Pokud si chcete zahrát nějakou hru, není nic jednoduššího, než jít na mojedino.cz. Hrajte hry a nezapomeňte, Dino vás baví.